vyveden na poušť, aby byl pokoušen od ďábla. Postil se 40 dní a 40 nocí, až nakonec vyhladověl. Tu přistoupil pokušitel a řekl: Jsi-li syn Boží, řekni, ať z těchto kamenů jsou chleby. On však odpověděl: Je psáno, nejenom chlebem bude živ člověk, ale každým slovem, které vychází z Božích úst. Tu ho vezme ďábel do svatého města, postaví ho na vrcholek chrámu a řekne mu: Jsi-li syn Boží, vrhni se dolů. Vždyť je psáno, svým andělům dá příkaz a na ruce tě vezmou, abys nenarazil nohou o kámen. Ježíš mu pravil: Je také psáno, nebudeš pokoušet Hospodina, Boha svého. Pak ho ďábel vezme na velmi vysokou horu. Ukáže mu všechna království světa, jejich slávu a řekne mu: Toto všechno ti dám, padneš-li přede mnou a budeš se mi klanět. Tomu Ježíš odpoví: Jdi z cesty, satane, neboť je psáno, Hospodinu Bohu svému se budeš klanět a jeho jediného uctívat. V té chvíli ho ďábel opustil a hle, andělé přistoupili a obsluhovali se. Obsluhovali ho. Tolik je slov dnešního evangelia. Bláze, bláho věžcům. Milé sestry, milí bratři, my dnes společně jsme vstoupili do postního období. Společně prožíváme první postní neděli, neděli, ve které jsme tradičně vyslechli evangelium o Ježíšově pokušení na poušti. Duch svatý vodil Pána Ježíše po poušti celých 40 dní a slyšíme, že Ježíš se postil. Ano, tomu skutečně vítěznému zápasu jej vedl sám Duch svatý, aby, a to proto, aby syn člověka neprosazoval svou vlastní lidskou vůli, tak se postil. Postil se právě proto, aby se skutečně mohl Duchem svatým nechat vést. Protože samozřejmě, že při půstu člověk víc hledí na Boží vůli, než na svoji vlastní. Bylo by pěkné, kdybychom i my byli takto otevření skrze půst, skrze modlitby v tomto postním období pro Ducha svatého. A tak tedy, když uplynulo těch 40 dní, což ale je číslo znamenající spíše úplnost než konkrétní počet v Biblii, tedy když uplynuly ty dny Ježíšova půstu, přišel satan, přišel ďábel, pokušitel, aby Pána Ježíše pokoušel. A my máme před sebou tradičně taková ta tři největší pokušení, která stojí v podstatě před každým člověkem. To pokušení slávy, pokušení moci a pokušení vůdcovství. Ano, tady na těchto těch třech Ježíšových pokušeních vidíme velice dobře, že Pán Ježíš musí projít jako ano, pravý člověk, pravý Bůh, ale v tuto chvíli především pravý člověk musí projít stejným ohrožením, jakým vlastně prochází úplně každý člověk. Někdo méně, někdo více. Ale kdo má takovou, řekl bych, více exponovanou funkci, tak je do těchto pokušení mnohem úžej vtažen. Ano, jsou to ohrožení,
která, do kterých jej mohla uvést právě ta úloha Pána Ježíše jako kazatele, učitele, duchovního vůdce. Tady je potřeba říci, že samozřejmě každý, kdo touží po nějakém duchovní službě jako kněz, tak touží po krásném úkolu. Ale tady je právě to nebezpečí, že takového úkolu lze velice snadno zneužít. A upřímně, v čím vyšším postavení se člověk ocitne, tím větší to pokušení slávy, moci a vůdcovství před člověkem stojí. No jistě, samozřejmě myslím na politiky v tuhle tu chvíli, ale nechci v kázání mluvit o politice. Tam to vidíte krásně. Pokušení slávy, moci a vůdcovství. Vysvětlíme si potom, co ta tři pokušení znamenají. Ale ne, týká se to jistě, že i církevních představitelů, tam je to vlastně u některých taky velice zřetelně vidět. No a ne náhodou zrovna i tyto problémy kritizoval mistr Jan Hus. Prostě ono je to tak, že někdy, a já mám takový ten nepříjemný pocit z takových těch takzvaných, jak tak říkám, takzvaných církevních celebrit, kterým vychází celá řada většinou dost mylných knih, že prostě to jsou takoví ti duchovní myslitelé, vůdcové, kteří prostě čím jsou oblíbenější, tím víc jim hrozí ten stav, že ti jejich fanouškové, že je doslova pohltí, ten člověk přestane být vlastně sám sebou, potom takový člověk mluví podle toho, co chtějí slyšet ti lidé, ten jeho fanklub. Takový farář může mít klidně úplně nabitý kostel, ale úplně duchovně prázdných lidí. Buduje si nějaký fanklub. A pak se říká ve velkých městech, půjdeme tam na toho, půjdeme tamhle na toho v neděli. Ne, půjdeme k Božímu slovu, ale půjdeme na toho, půjdeme tamhle na toho. Prostě člověk, který si tvoří takový fanklub nebo kazatel, duchovní vůdce, přestane kázat, přestane i žít v souladu s Božím zákonem, v souladu s Boží vůlí. A tohleto nebezpečí Pán Ježíš velice dopodrobna prozkoumal. 40 dní nebo plnost času strávil kvůli tomu v půstu na poušti. Byl to čas zápasu, čas boje, čas vítězného boje, ve kterém Pán Ježíš vyhrál a samozřejmě posílen tímto vítězstvím nad pokušeními byl prostě silnější ve svém úkolu, ve svém mesiářském úkolu. A tak tedy pojďme na ta jednotlivá pokušení. No tak to první pokušení přichází ve chvíli, a to muselo být hodně veliké pokušení, ve chvíli, kdy Pán Ježíš po těch 40 dnech hladovění prostě asi už měl velký hlad. A tehdy mu ďábel řekl, sily jsi Boží, řekni tomuto kameni, ať je z něj chléb. Po 40-denním půstu by člověk snědl mech, lišejníky, cokoliv. Ostatně, když lidé hodně hladověli, právě takovéhle věci v dřívějších dobách v lese nacházeli. Ale prostě ono to pokušení je také trošičku širší. To je takové to pokušení,
kdy lidé prostě konzumují všechno. Všechno, co jim přijde pod ruku. To je takové to pokušení, kdy všechno slouží člověku, který tomu podlehne, tak všechno slouží jenom k utišení jeho vlastního hladu. To znamená, to je, když to ještě trošku dál rozvedeme, ono to vůbec nemusí souviset s jídlem, ale spíše s tím, že například takový člověk samozřejmě nedokáže, kdo žije jen pro ty chleby, doslova obrazně, tak nedokáže pomoci bližnímu nezištně. To znamená, to je takové to, já ti pomohu, ale zítra přijdeš pomoct ty mně. Něco za něco. Neudělá to jenom tak z lásky, ale za něco, protože žije pro ty chleby. Prostě takový člověk třeba hodně dává, ale také hodně požaduje. A dává jenom, když někdo zase dává zpátky jemu. No, semka ovšem také právě patří ti různí lidé v různých těch funkcích, různí ti, řekněme, představitelé a vůdcové. To jsou takoví, kteří dokážou velice úspěšně prodat třeba svou mizernou práci. Opět, omluvte mě, ale opět mě napadá ten příklad s těmi politiky. U nich je vlastně všechno úspěch. Ale přitom všichni vidíme, že moc úspěšní zrovna nejsou. Připomíná mi to, ale to je možná ještě z minulého režimu, ale ono to souvisí s dneškem, takové ty novoroční projevy republika vzkvétá. No, jako nějak moc teda vyloženě nevzkvétá, ale prostě to jsou lidé v těchto funkcích, kteří prostě svou často mizernou práci, často neúspěšnou práci prostě jsou schopni proměňovat majetek, to vidíme, ve slávu, říká se jim celebrity, v moc, to vidíme na těch politicích, v uznání, vždyť oni si předávají mezi sebou různé řády a tak podobně, kolikrát obyčejný člověk vůbec nechápe za co. Ale to není proto, že by něco dokázali, ale to je proto, že žijou jen pro ty chleby. To znamená, oni potřebují nasytit svoje hladové potřeby. Oni se rádi předvádí při různých akcích před lidmi, jak jsou dobří, úspěšní, a přitom to není úplně pravda. Pán Ježíš tomuhle pokušení nepodlehne. Pán Ježíš nebude nikdy využívat druhé lidi pro sebe. Pokud Pán Ježíš někomu pomáhá, pokud někoho uzdravuje, tak to dělá nezištně. Nebere za to žádné peníze a netvoří si nějaký fanklub. Ba naopak, často slyšíme po nějakém zázračném uzdravení, slyšíme to z evangelií, kdy Ježíš říká, nikomu o tom neříkej. Prostě netouží po nějaké takovéhle světské slávě, moci. Člověk není živý jenom tím chlebičkem, člověk žije především a bude živ pouze z Boha, z jeho slova a z jeho milosti. A tak tedy mějme ten základ v Bohu. A když budeme mít základ v Bohu, můžeme být štědří, můžeme být milí, štědří, můžeme rozdávat, ale přece za to nebudeme čekat nějakou slávu, nějaké uznání, moc, majetek. No a pak zde máme to druhé pokušení. Druhé pokušení, které přímo útočí na boží obraz. Pán Ježíš, já to jenom připomenu, Pán Ježíš je v něm sváděn tedy satanem k tomu, aby skočil tedy z chrámové římsy
dolů. Boží andělé ho přece ponesou, vždyť je to boží syn, tak proč to nevyzkoušet, říká mu Satan. No, tohle to je právě jedno z těch pokušení, které ohrožuje lidi žijící duchovním životem. Prostě tohle to svádí všechny ty duchovní vůdce k tomu, aby svých schopností, svých znalostí, svého vzdělání, ale nebo třeba také svého poznání Boha, které může být někdy velice důvěrné a velice hluboké, tak je to svádí k tomu, že najednou se začnou pokládat za někoho mnohem víc. Najednou se začnou pokládat téměř za nadčlověka. Ostatní považují za méně cenné. Takový člověk má samozřejmě, může mít, jak už jsem říkal, velice bohaté duchovní zkušenosti, ale najednou prostě, řeknu to úplně lidově, ten člověk, ten duchovní, se začne chovat, jako by sám byl tím Bohem. Sám rozhoduje o tom, co je a co není Boží vůle, přitom nejvyšším soudcem je Kristus, nikoliv člověk, i kdyby měl jakoukoliv funkci. A prostě senka bych zařadil takové ty různé, ono jich je strašné množství, ale různí ti falešní Kristové, falešní Mesiášové, no různí ti vůdcové všelijakých sekt. A prostě ty jejich ovečky jim úplně slepě, bezmezně věří každému tomu slovíčku, i když je takové náboženství někdy velice bizarní. No, ale pravda je, že spousta takových vůdců sekt dokáže na lidi udělat velice hluboký dojem a dokáže spoustu lidí přesvědčit. Vzpomeňte si, a budu konkrétní, proč ne, vzpomeňte si na jehovisty, jak dokážou být přesvědčiví. A tam někde jsme u tohohle druhého pokušení. Tedy o co jde? Jde o to, abychom jako křesťané nestrhávali pozornost na sebe. Zase, abychom zvěstovali čisté Boží slovo, svědectví o Pánu Ježíši. Tak žádná velká moudra, ale prostě to, jak každý z nás osobně, konkrétně žije s Bohem, jaké má zkušenosti s Pánem Ježíšem. Tedy nestrhávat na sebe pozornost. No a pak zde máme to poslední, třetí pokušení, tedy třetí podle Evangelia Matoušova, ze kterého jsme dnes četli. Satan ukáže Pánu Ježíši všechna království světa a řekne, tohle to všecko ti dám, padneš-li přede mnou na kolena a budeš-li se mi klanět. Obávám se, že to je snad možná jedno z takových těch nejhorších pokušení. Tohle pokušení zná velice dobře každý člověk. Tohle všechno ti dám. To je pokušení moci, tedy budeš mít moc nad všemi ostatními lidmi. A jenom z jednoho prostého důvodu, tuhle tu touhu ovládat, mít moc nad druhými, má každý, tedy z toho důvodu, že všichni lidé, každý z nás velice dobře ví, jak jsme bezmocní, jak málo dokážeme. Cítíme se bezmocní ve vztahu k mnoha lidem. Bojíme se někomu něco říct, radši to necháme plavat. To je ta bezmoc. Koukáme na to, co se okolo nás děje,
zase mi promiňte tu politiku, zase na to myslím, ale ono to s tím opravdu dneska bohužel souvisí. Koukáme na to a jsme bezmocní. Díváme se na parlament a jsme bezmocní, nic s tím neuděláme. Cítíme to přece, tu bezmoc. A proto v člověku je ta chuť prostě ovládat ty druhé. Tuhle tu bezmoc samozřejmě cítí i ti naši představitelé. A prostě mít tak moc, mít tak všechno, že jo, pevně v rukou, tlačit ty druhé k zemi, ovládat, šikanovat. To je prostě pokušení moci, které známe velice dobře a které je zde velmi časté. Víme, jak koho urazit, kde si rejpnout, kde koho popíchnout, co komu říct tak, aby se ho to pokud možno co nejvíc dotklo a tak dále a tak dále. Tohle je situace, nebo tohle je pokušení, že pokud se mu podlehne v církvi nebo ve společenství věřících, tak to má naprosto destruktivní charakter. Prostě to společenství úplně rozloží, to se úplně rozpadne. A to z jednoho prostého důvodu, že totiž kdo podlehne tomuhle pokušení, tak se klaní ne Bohu, ale samotnému ďáblu. A ďábel, věřte mi, že netouží potom, aby církev fungovala. Touží potom, aby se úplně rozpadla. No a potom je to tak, že vlastně se domníváme, jak jsme zajištěni, jak vlastně všechno máme teď pevně v rukou, teď jsme na tom dobře, že jo, teď chodí třeba ty peníze a najednou zjistíme, že nemáme pevně v rukou my ty boží věci, ale že Satan nás má pevně v rukou. Že jsme tedy posedlí mocí, že ne my vládneme, ale moc vládne nám. A najednou, tak jak to bývá, kdo se upíše ďáblu, kdo se upíše tedy té moci, ztrácí schopnost milovat a zase přichází takovéto pošťuchování, popichování, hádání a tak dále, a tak dále. Prostě pak je takový život v takovém společenství úplně prázdný z jednoho prostého důvodu. Vytratila se úplně láska. Sestry a bratři, co říci úplně na závěr dnešního kázání? Pan Ježíš velice dobře znal lidská pokušení. Proto je takto dopodrobna prozkoumal, zvítězil nad nimi a ukázal nám přesně, čemu nesmíme v církvi podlehnout. Pán Ježíš těmto pokušením nikdy nepodlehl. A tak tedy je pravda, že my jsme lidé hříšní a my prostě těmto pokušením podléháme. Využíváme lidi, tvoříme si fankluby, využíváme věci, využíváme Boha, bereme si ho do úst a zneužíváme ho ve svůj prospěch. Na těch politicích, když už jsem teda o nich takhle mluvil, tak je vidět, jak je fascinuje moc, ale to v podstatě na každých představitelích nějaké organizace. Těch falešných mesiášů, těch různých sekt je v dnešní době také nepřeberné množství. Co s tím vším? A nezapomeňme ještě na tu bezmoc, o které jsme dnes mluvili, což je ten důvod k těmto pokušení. Pán Ježíš je s námi. Pán Ježíš je s námi v těchto pokušeních. Ale snažme se ho následovat, snažme se ho napodobovat opravdu v tom smyslu, že všechna ta pokušení, že jim nepodlehneme, že je vybojujeme, jak se říká v modlitbě, na kolenou ještě předtím, než bychom jim mohli podlehnout.
Tedy buďme dokonalí jako Pán Ježíš, snažme se nepodléhat těmto pokušením a keše nám to tedy i tou letošní výzvou pro postní období. Amen.